Ahoj, já jsem Kristián, budu povídat o korbu. Většina z vás asi ví, co korbu je. A kdo to neví, tak je to svobodný skautský festival. To znamená, že si tam můžete dělat, co chcete, není tam program, není tam servis tým a hesla jsou svoboda, skauting a zodpovědnost. Je to pro lidi od 15 a jezdí tam hodně. Já mám povím něco o kořenech korba, začnu od začátku. Tady ten hustý týpek založil ty kroužek chození, tohle se nosí uniformy. Vlastně jakoby do dneška se to drží a je to hrozně fajn, že to má přesahka myšlenku. Jde hlavně o poslání, z toho poslání bych vypíchnul připravovat mladí lidi na to, aby dokázali sloužit sobě, světu, lásce a pravdě. Ono se stala taková věc s BPMu, že mu skauti vyrostli během 10 let a byl taky smutný, že mu řekli, že už to nechcou dělat, protože to všechno. A umí všechno, tak on řekl, hele, má pro vás nový program a vlastně budete taky víc svobodný. A oni řekli, fajn, jo, hele, a začali sloužit. Dnešní roverský program Čechách má věci, jako je výzvy, projekty a roverské akce. Vrátíme se ke korbu. Vlastně byl tady takový nápad, blik. A ten nápad měl set, přenesl ho na poradě roverského kmene Skripta, když přemýšleli o tom, jak udělali obrov 2017. Jeho nápad podpořila spousta lidí, dotáhli to do konce. Na obrázku není se tam houba, protože má tu žárovičku. Tohle to je Burning Man. To je festival, dost pochybná věc, která inspirovala korbo. Je to o tom, že se doprostřed pouště sjede 70 tisíc lidí a dělají tam divné věci, jakože vyhlašují něco jako dočasná autonomní zóna, ve které jsou svobodní, každý se dělá to, co ho baví, umění, hudbu a pálejí takový obrovský jako stavby. V projektu Chystání korbo 2017 se udělala jakoby testovací akce tohoto formátu korbo mini. Nakonec oni obrov nezískali, ale korbo mini proběhlo, bylo tam 150 lidí, bylo to úspěšné, fungovalo to, což překvapilo samotné organizátory. Tak tohle je Kecalo, má oranžový klobouk. Na korbu jsou všichni účastníci, kromě oranžového klobouka, taková funkce, která vlastně řeší problémy. Jinak tam není servis, jak jsem říkal, když chceš toaleták na tojice nebo vyměnit koše, musíš to dělat sám. Tým zařizuje jenom louku, tojky a nějaký vyjednávání s úřadama a s junákem. Nic víc. To udělí se sám fakt platí, protože tam není ani program. Ty lidi přijedou, není tam nic, vůbec nic. Jsou to jenom aktivity, které si připraví samotní účastníci. Od toho organizačního týmu nebo přípravního týmu mají vlastně jenom nástěnkou aktivitka, můžou vyšet ty své nápady, Facebook, kde se můžou domluvat před akcí a finanční podporu, která je značná, jo? Protože ty účastníci platí nějaký účastnický poplatek a můžou si z toho vzít grant. Svoboda, to je první heslo. Tohle je úvodní rituál třetího korba. Na té zdi vidíte nějaké vyjádření o svobodě těch lidí a vlastně můžete dělat úplně všechno v tom korpu. Jo, opravdu ta svoboda je myšlená doslovně. Jsou tam dospělí lidi nebo mají dospělí zástupce. A všichni jsou roveři, všichni jsou rádci. Zodpovědnost. My jsme zvyklí, že máme vedoucí. Na korbu to tak není. Jo, tam všechno, co děláte, je vaše zodpovědnost a nikdo vám to nenařídil a nikdo vám to nevymyslel. Já tomu říkám nebejt kretén. Pravidlo 11. scoutingu je nebejt hlupák. Jde o to, že komunikujete, respektujete a vlastně myslíte na ostatní. Třetí věc na korbu je scouting. Může to být jak pro děti dělání v ohňu, tak pro 11-letý dělání party. Všichni si tam najdou svoje, důležité je to, co ty lidi spojuje. Je tam nějaká základní myšlenková linie, nějaké hodnoty a tomu vlastně říkáme ten samotný scouting. Otázka týmu byla, jak být jako svůj sík, jo? Co je jakoby to dobrý. Nevědělo se a byly tam jako určitý obavy, že bude fungovat, svoboda je složitá, co třeba alkohol, ale řeklo se, svoboda je svoboda a budeme těm důvěřovat. Bude to takový zrcadlo scoutingu. A vlastně jako povedlo se. No. Pravidla. Pravidla korba jsou, i když je to svobodný, jsou tam tři pravidla. Nos, šátek, dodržují zákony České republiky, zákony scoutingu a důležitý věc je s oranžovým kloboukem. Bylo tam loni pravidlo, že se nekouří, že se nepije, to se zrušilo a řeklo se, že se uvidí, jak to děcka zvládnou. Zvládli to. Tadyhle je tabulka aktivit, která vlastně je zařizovaná organizačním týmem a připravují vlastně tam můžete psát své aktivity, které vymyslíte a je to na koordinaci účastníků před akcí. Potom z toho vychází nástěnka, která se používá na akci samotný. Korbo třetí. To je jako třetí ročník, ale já budu mluvit o druhém, protože tam bylo 400 lidí a vlastně vznikla taková divná věc. Někteří lidi si nepřipravili program pro aktivitu, ale byli třeba červnu. A přípravný tým si řekl, že to už není aktivita,
že to vlastně je spíš jako místo, něco, kde se děje něco dlouhodobě. A tam vznikl nový koncept. Ten se zrealizoval tadyhle v Bratrovnicích, to je takový areál, kde se scházejí postapo fanoušci, mají tam Jumptown, to je jejich festival, a je to tam opravdu rozsáhlý, rozlehlý, členitý a hodně, hodně zajímavý. Je to podobně tomu Birminghamovi a je to těsně inspirativní. Vlastně přijelo tam asi 800 lidí a mezi nimi byly týmy, kteří si připravili ty místa. Třeba tadyhle ten kmen si udělal baranovou chyši, té restaurace, a vlastně to bylo jako kdyby si váš šelovský kmen připravil pětidenní provoz plnohodnotné restaurace, kde se vybírají prachy, maká se tam celý den a opravdu dokáže tam nakrmit stovky lidí. Jo, mně to přišlo jako fajn nápad a zvládli to. Byly tam věci jako čajovny, restaurace, unikové hry, lanovky, houpačky a spousta dalších skvělých věcí. Psal to sem na tabulku aktivit, nebo na nástěnku, ta byla beznadně zaplněná a vlastně byl tam velký převis těch aktivit. Pokud máte nějaký nápad, jak to udělat líp, aby se tam vyšly ty papíry, tak ho poraďte. Ale opravdu lidi tvořili, jsou to vedoucí reakce a udělat programy. Mimo jiný se tam dělala služba, to vlastně bylo pomáhání těm lidem, co provozují ten areál. My jsme tady vykladili hromadu šrotů, postavila jsem takovýhle přístřešek, sbírali se jabka, moštovali se, uklízal se ten areál, protože chtěli jsme naplňovat i to heslo, že sloužíme, a vlastně to bylo jako za kupičku, jo, nemůžeš to dělat komerčně. Nějaká jako rekapitulace toho kurva, ona, když takhle říkám, tak si řeknete výtelepem Lilie a duhový jednorožci, nebylo to úplně tak. Spousta věcí jako nefungovala, rozbily se nějaký skla aut a vylomily se nějaký zámky. Občas si člověk říkal, hele, co jsem jako přijelo za lidi, ale pak jsem si říkal, taky jsem udělal spoustu blbostí. A vlastně takový příklad je, když něco najdete, půjčíte si to, pak to rozbijete, stane se. Důležitý je pak jako správně brát. Možnost je hodit to do křoví a dělat, že jste to nikdy neviděli, tu věc. A nebo najít vlastníka a snažit se to nějak jako napravit. Ono to většinou dělá docela radost tomu člověku, je pak nic smutný. Pár lidí to jako nedalo a vlastně, já jsem říkal, že to je jako zrcadlo scoutingu, jo, tak ono není. Jo, to je jako, je to konkrétní akce, byla tam konkrétní skupina lidí a zbyl z toho nějaký pocit, není žádná analýza, ani žádný jako výzkum. A můj pocit té akce je takovej, že tomu věřím, že věřím celý té akci a těm lidem, co tam byli, a jako stálo to za to. Tady tohle je jakoby graf, který rekapituluje celý to korpo. Ono, žádná rekapitulace ještě není, protože se dokončují porady, počítají se věci, takže já můžu říct, že to byla skvělá akce, kde bylo spousta super věcí. Bylo tam asi 800 lidí, loni bylo přes 100 aktivit, bylo asi nekonečně nebo tak nějak. A opravdu si myslím, že to bude dobrý i do budoucna. Když vy vykouříte korpo, tak vám vypadne tohle a to je hrozně špatně. Mám vám vypadnout festival a ne stavebnice. Já doufám, že do budoucna to tak bude, nevím, jaký budou budoucí korba, jestli bude zase dvojnásobný, ale mám takovou vizi, že budou vznikat korba mini a bude to jakože lokální korbička, počítalouku uděláte s lidma super akci. Tohle je Kristián udělal jakoby takovou chybu, on neposlal všechny slajdy a kluci mu tam dali tu ten nakonec. Nebudu jako Kristián poslal ty věci včas a v pořádku, jo? Ale řekl vám něco o sobě. To, co jste tady jako slyšeli, není můj, jakoby, neprezentuju jako mluvčí korba, je to můj osobní názor. A já bych byl hrozně rád, kdyby mě volil lidi z Prahy, jako v pondělí, to jsem tady jako říkal. Takže jsem sdílal jako jenom svou vlastní zkušenost jako účastník a těším se na vás jako na korbu. Tak třeba za rok.